podobných dalších takých pičovin můžeš uvidět na koncertu 22.11., který se uskuteční v Uherském Hradišti v klubu Mír, kde mimo mě vystoupí taky Kalia Peter Pan, DJ Low Money a je tam skvělá twerk show, takže se přijď podívat 22.11. klub Mír, Kalia Peter Pan, Martes Beatbox Show, DJ Low Money, twerk show, vidíme se tam.